Нашите. Jedem za Honzou Kocourem. Honzou Kocourem, nebudu předat kartičky teda, jo. Hlavně ty kartičky už měl mi dávno doma, že jo. My jsme vytiskli místo tebe Filipa Nováka, víš? To mě skoro dozněl, ne? Je tady Honza Kocour. Ahoj Honzo. Ahoj, já jsem Matěj. Ty jsi prý vyhrál nějakou soutěž, jo? Ano. S dětským fanklubem o kartičky. Ano. Jsi fanoušek Jablonce? Ano, jsem. Jo, chodíš na zápasy? Ano. Tak to je dobře. Hele, my jsme za tebou přišli z Jablonce, takhle ti předávám sadu podepsaných kartiček, tady máš od nás šálu. Nešlo chytit. Tak prvního výherce máme za sebou a teď valíme k Ondrovi Kahanovi, který taky vyhrál soutěži a jdeme mu předat taky kartičky. My jsme ti přišli dát, ty prý máš všechny kartičky z naší kabiny a prý ti moje chybí. A protože jsi o ní stál, tak já ti ji nesu. Tady ti ji podepíšu. A píšu ti i Ondrovi, jo? Jo. Tak, tady máš kartičku, tady ti dám ještě vlaječku od nás. Doufám, že přijdete kluci na zápas v neděli, jo? Budete fandit. Tak právě jsme rozvezli ceny dvou našim výhercům a jestli chcete, aby jsme takhle příště za váma taky přijeli, tak začněte soutěžit a kupte si členství v dětském fanklubu FK Jablonec.